Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a jen na úvod dnes tedy upozorňuji, že nebudeme mít vysílání s interakcí, takže nepište a ani nevolejte na studiový telefon, protože jsme pro vás tento pořad s Jirkou předtočili včera. No a když mluvím o Jirkovi, tak nemám na mysli nikoho jiného než Jirku Froňka, kterého ve vysílání srdečně opět vítám. Jirko, ahoj. Ahoj, ahoj. A posílám pozdravy nejenom do studia, ale všem našim posluchačům. Tak na úvod, dneska teda máme velice závažná témata, politická zejména, ale než se k něm dostaneme, tak na úvod já bych se vrátil k výročí, které jsme teď slavili, 8. květen, osvobození. Jirko, jak jsi si užil volno, jestli jsi vůbec nějaký měl? Tak většinou lidé, kteří jsou v pracovním procesu, jako asi je nás většina, tak samozřejmě jsem spíš doháněl resty, jo, takže to, co jsem nestihl udělat přes týden nebo jo, v nějaký době, tak jsem udělal vlastně teď. No, takže ten svátek jsem spíš než k nějakým oslavám nebo k něčemu, tak spíš využil v uvozovkách oslavou prací, takže jo, je to takový složitější. Jo, takže jsme na tom byli v podstatě oba dva stejně. U mě je to takový zajímavý v tom, že já jsem v podstatě mohl mít volno 2 dny, protože Česká republika, že jo, tak to je jasný, ta slaví. Tam byl státní svátek ve středu, v Německu státní svátek ve čtvrtek, no ale stejně jsem je oba dva celý propracoval, takže standard, nic se v podstatě neměnilo. Já jsem si všiml takových různých politických excesů, které se týkají vlastně té historie a těch oslav jako takových. To překrucování té historie je teda otřesný. Mě zaujala jedna taková věc, že mainstreamová média a veřejnoprávní, já jsem všude narážel na reportáže o tom, jak Plzeň a jak osvobodili Američani, ale z těch ostatních koutů země, tak ty postřehy mediální teda jsou téměř nulový. A mně to přijde docela takový dost smutný. Já samozřejmě se mám k tomu ještě slíbené. Ve středu jsem slíbil posluchačům, mám k tomu připravené takové povídání, ale mně tohle to přijde hrozně smutný. Za prvý je to strašně už okatý, jak se říká, a za druhý, jako pokud jsou tady snahy měnit historii, ať už se nám může líbit nebo nemusí, tak to není ku dobru věci, ale je to, ale může to mít i velice negativní jako důsledky, protože, nebo následky, protože samozřejmě potom, zejména ty mladší generace, tak oni ztrácí úplně pojem o tom, co to vlastně třeba byl fašismus, co to byl komunismus, co to byl nacismus, kdo byl vlastně osvoboditel, kdo nebyl osvoboditel. A tohle se neděje jenom u nás, Jirko. Tohle se děje i právě v Německu. Že se s tou historií neuvěřitelně manipuluje. Všiml jsi taky toho? No, tak to je, to jako si všímáme u x témat, protože samozřejmě jich je strašně moc. Vždycky to, co jako je jakýsi jejich žhavý tělísko, tak prostě je jakoby posouvaný v popředí, ale nějaký jakoby třeba detaily, které jsou třeba někdy i důležitý,
nebo obzvláště jsou důležitý, tak v podstatě je upozadí tím, že se o nich nemluví. Takže je to takový boj jako tím vymlčováním. Jo. V podstatě takhle funguje i naše vláda. Jo. Prostě když je nějaký problém, tak se o něm nemluví a ono to nějakým způsobem vyhnije. Když tak tomu davu předhodíme něco jinýho, jo, třeba kdo, s kým, kde, jak, nebo jo, prostě takový úplně hloupý informace, tak aby jako strhli tu pozornost právě k tímhletím v podstatě detailům a ty hlavní body, jo, a ať je to historie, ať je to prostě cokoliv jinýho, tak v podstatě jakoby tímhle vymlčováním postupně mizí. Jo, a v podstatě jako z nějakých historických faktů se potom stává legenda a pak z té legendy v podstatě, když zemřou i poslední pamětníci, tak se stane jenom jakási třeba taková mlhavá vzpomínka, jo, že něco možná kdysi takhle bylo, ale vzhledem k tomu, že už nejsou pamětníci, vzhledem k tomu, že se o tom nemluví, tak v podstatě to zapadne do takového šuplíku i vždycky zapomenutých událostí. Jo, mm-hmm. Když to řeknu tak nějak, jo, jednoduše. Mm-hmm. No, představ si, že převracení historie probíhá v Německu takovým zvláštním nebo zajímavým způsobem, ke kterému se uchylují stávající členové současné spolkové vlády. Protože takovej nejnovější skandál teď probíhá kolem výroku předsedkyně vládnoucích sociálních demokratů v Německu, Saskie Esken. Ta totiž označila v rakouský veřejnoprávní televizi stranu Alternativa pro Německo, AfD, která je samozřejmě v opozici, za nacistickou stranu. Samozřejmě, že Esken tím vyvolala výrazný zájem nejen médií, ale zejména veřejnosti, kdy teda tímhle s tím byla veřejnost dost pobouřá, nebo velká část. No a tohleto prohlášení samozřejmě opět vyvolalo živý diskuze nejenom tedy o samotný AfD, ale taky o politické kultuře a zejména o právě zmiňovaném zneužívání historie v současném politickém prostředí. Saskia Esken, která měla, nebo která v tom rozhovoru pro ORF otevřeně, a to vysloveně otevřeně, srovnala tu AfD, jak jsem říkal, přímo s nacisty, kdy tedy pokusy o zneužití historických zločinů nacismu, tak už to přešlo takovou tu linii, protože jsou samozřejmě nebezpečné a zejména mohou způsobit tak jakousi devalvaci významu těchto událostí v očích veřejnosti, a to zejména právě té mladé veřejnosti. Ono totiž používat takováto tvrdá přirovnání, která vlastně se týkají struktur nebo strany, při který se tady plynovalo v koncentračních táborech a dělali se různý pogromy a nevím co všechno. A vyvolala se druhá a dokonce i ta strana kdysi dávno vyvolala druhou světovou válku, tak to už je skutečně, řekněme, nejen nepatřičný, ale je to i nebezpečný. Protože tyhle ty skutečnosti historické by určitě měly být připomínány tak, jak byly, právě proto, aby společnost velice
rychle dokázala identifikovat v dnešní době právě skutečná, řekněme, extremistická nebezpečí. Abych to vysvětlil úplně jednoduše. Pokud by zde vznikalo nějaké silnější uskupení, které by neslo myšlenky tehdejší NSDAP, tak je nutné, aby to společnost poznala a aby se vlastně takovému nebo vzniku, nebo řekněme podpoře veřejnosti takovému hnutí zabránilo. Ale pokud lidé, a jak říkám, zejména ti mladí, tu historii se učí zkreslenou a v podstatě ani neví, co si pod těmi pojmy představit, nebo vůbec nevědí, co se pod těmi pojmy všechno skrývalo, tak potom tyto pojmy a tyto skutečnosti ztrácí absolutně na významu a právě to může být do budoucna velice velkým problémem, kdy ta společnost už prostě, řekněme to, nebezpečí nedokáže identifikovat, protože oni nebudou mít k tomu ty znalosti. Janem, co si o tom myslíš ty? No, lidé jako všeobecně ztrácejí trošku ten přehled a ztrácejí jako vůbec představy o tom, v podstatě kdo co dělá nebo s nima dělá. Jo. Vím si jenom, třeba spousta lidí plácnu se nechá naočkovat proti covidu, jo, a v podstatě vůbec jako o tom nic neví. Oni neví, že to je testovací, oni neví, že to v podstatě jakoby není proti covidu, jo. Oni neví prostě spoustu jakoby souvislostí, které eventuálně v podstatě jako nemusí studovat, na to nemusí být nikdo extra, řekněme, sečtělej nebo inteligentní, nebo mít jakoukoliv vlastnost, jo. Stačí opravdu jenom třeba poslouchat, jenom vnímat, jo, ale dneska vidíme, že ta doba je trošku jiná. Lidé přestali absolutně vnímat, co se kolem nich děje, jo, a jenom tak jako letargicky fungují, jako že jezdí z bodu A do bodu B, pak do C a někdy to vezmou do D, když je třeba, a pak se zase vrací do toho kolečka A, B, C, D, jo. A to je právě ten problém. Jo, máme všechno strašně přímočarý. Máme tady, musíš do školy, ideálně musíš udělat vejšku, jo, ideálně udělat nějaký titul a pak samozřejmě ideálně najít práci, ideálně se neomezovat, ideálně nahromadit majetek a ideálně samozřejmě zemřít. Jo, všechno je prostě přímočarý. Jo, neexistuje taková věc jako prostě čistý individualismus. Každý jsme nějaký. Jo, všichni lidé jsou různí. A přesto jakoby se uchyluje k tomu, nebo uchyluje většina k tomu, že prostě vedou tenhle ten přímočarej život. Stejně tak vedou právě tyhle ty přímočaře informace. Pakliže v mainstreamu něco řeknou, nebo minister řekne, běžte se očkovat, dostanete boty. Jo, je to prostě v podstatě něco jako marketing obchodních řetězců. Jo, prostě máme tady ve slevě, přijďte. Takže všichni co? Přijdou. Všichni to prostě nakoupí, i když to prostě nepotřebujou. A to je právě jakoby ten nedostatek toho individualismu, jo? Že by třeba si někdo řekl, no a není to jako i tak drahý, oni to sice slevnili, ale stejně to neslevnili, ono ve finále je to za stejnou cenu, jako to bylo před týdnem a stejně jako to bude za měsíc. Jo? Takže já si myslím, že lidé často jakoby nevnímají to, co s nima jako kdo dělá. Takže to, že se překrucujou různě historický fakta, to, že se bagatelizujou nějaký zločiny, ať jsou, jaký chtějí, jo, tím, že třeba se o nich nemluví, jo, vymlčuje se to, jo, odcházejí pamětníci, tak samozřejmě je to velký problém do budoucnosti, protože jo, když si někdo ten baťoch vysype
a bude chtít jít dál, tak bude furt vysypaný. Jo, takže na ty další generace bohužel jakoby zbývá už jenom furt ten prázdný baťoch, který už tam jako není. A je největší vlastně jako je problém, že to riziko, který eventuálně hrozí z těch problémů, který můžou nastat, tak v podstatě oni nemají s tím tu zkušenost. Oni nemají ani nějakou tu historickou stopu toho, že by něco takového mohlo být a že by to takhle mohlo fungovat a že se to zvrhne do takovéhle podoby. To už dávno ty další generace po nás třeba znát vůbec nebudou. A až vypukne něco takového, tak pro ně to bude novum. Oni budou muset znova začít nad tím přemýšlet, znova si psát tu historii. Takže to, že se říká, že historie se opakuje, tak to není filozofická otázka. To opravdu není. To je prostě jenom konstatování holýho faktu. Protože prostě opravdu na tu historii se neustále zapomíná. A ty další generace mají tu stopu historickou, čím dál tím slabší. Jo, bavíme se jenom tady o nějakém procentu těch, kteří se opravdu o tu historii zajímají. Je to jejich koníček, anebo to studujou. Ale těch za stolik není. Ale ten všeobecný přehled v obyvatelstvu, tak opravdu jako podle mýho úhlu pohledu, to, co vidím, s kým se bavím, s kým přijdu do kontaktu, tak opravdu jo, je to jak kdyby někdo čmádal s mizíkem. Prostě jo, opravdu to postupně mizí. Já jsem rád, že my se dneska o tomhle bavíme, protože v podstatě první plody tohodle z toho zkreslování, tak jsou v Německu víc než znatelné. Ono třeba v USA taky, jenomže USA je trošičku jiná situace. Páč tam samozřejmě nemají ty historické zkušenosti takový, jako máme my tady v Evropě. Ale ve Německu díky tomuhle tomu nálepkování a díky tomuhle tomu zamlčování a zlehčování zejména těch pojmů těch historických skutečností, tak vede k čím dál tím většímu a zejména silnějšímu agresivnímu chování dost, řekněme, veliké části obyvatel. Nebudeme se tady bavit o tom, jak je společnost rozdělená, protože to každý ví, ty příčiny taky každý zná, ale budeme se teď bavit přímo o těch nesmiřitelných, v uvozovkách nesmiřitelných skupinách, kdy ta jedna má navrch oproti té druhé, protože ta druhá je, jak se říká, neustále v opozici a zejména znevýhodňována i díky porušování nejen nějakých zásad slušnosti, ale i porušování zákonů a například i ústavy. V Německu totiž, jenom pro představu, tak dnes je každý druhý den fyzicky napaden nějaký politik. My máme krátce před volbami do Evropského parlamentu a to se týká nejen nás, ale týká se to i Němců, samozřejmě logicky. U nás toto téma těch evropských voleb nikdy nějak silně ve společnosti nerezonovalo, protože ta účast je tam vždycky, řekl bych, podprůměrná, velmi slabá. Páč a je to opět i trošičku, nebo bych řekl, ne trošičku, ale hodně chyba, zejména médií, která záměrně, a o tom jsem přesvědčen, ze zpráv nebo ze zpravodajství
vypouštějí zprávy typu toho, co se děje na evropské úrovni, tedy v Evropské unii, v Bruselu, a co se a jaký to má na Českou republiku vliv. Protože jsem přesvědčený o tom, že bohužel většina lidí u nás stále ještě žije v dojmu, že je to nemusí zajímat, protože tu vnitřní politiku tak přeci dělají naši politici. Je to samozřejmě hloupost. Tu vnitřní politiku, tak ta už se dneska řídí z velké části nebo z té většinové části právě těmi různými předpisy, nařízeními, směrnicemi a dalšími nesmysly z Bruselu. Tady se pouze na to vnitrostátně nastavují určité zákony a je to opět logické, protože ta centralizace postupuje za prvé obrovským tempem a za druhé už nám, jak se říká, přerostla přes hlavu. No a toto lidé nevědí, nebo nevědí, oni to možná vědí, ale nepřipouštějí si ten význam vlastně toho. To za prvé. No a za druhé, tady je samozřejmě, co se týče toho násilí páchaného na těch politicích, tak tady je ten druhý důvod, proč u nás je to takový jakože nic, ale v Německu tam to teda opravdu je, a to doslova a do písmene o život. Tak ten druhý důvod je ten, že tam už lidé velmi, velmi pociťují právě ty dopady této naprosto fatální a špatné politiky, a to zejména právě taky Bruselu, kterému jde samozřejmě spolková vláda na ruku, bodeť by ne, když plní veškerá bruselská zadání. No a jak jsem říkal, tak teď tady máme tedy vlnu, další vlnu tohoto násilí, koncentrovaného přímo na politiky, protože je tedy před volbami a v Německu ty politické nebo ty předvolební kampaně probíhají tak, že tam se vyvěšují plakáty, na který má samozřejmě každá politická strana nárok. Tam se vyvěšují prostě různě po lampách a po pouličním osvětlení a tak dále. Takže tam to není tak jako u nás, že tu máme jenom reklamy v televizi a pár billboardů třeba. Tam jsou tím obsypána skutečně všechna města. Což je přímo hojná půda pro násilí. Já jsem to zažil sám, když, já nevím teď, v jakém to bylo roce, když před parlamentníma volbama, to myslím bylo, ale ne před těmito, ale ještě před těmi předchozími, když se vlastně naposledy dostávala k moci Angela Merklová. A my jsme byli v Berlíně v Kreuzberg. To je taková, řekněme, neomarxistická multikulty, silně, řekněme, radikálně levicová čtvrť berlínská. Ale tak jako každá politická strana, tak i strana AfD samozřejmě má legitimní právo na to, aby si na těch určitých místech prostě nechala vyvěsit ty svoje předvolební plakáty. My jsme tam vydrželi zhruba tak 10 minut. Já jsem tam tehdy po žebříku lezl právě na jednu lampu. Připevňoval jsem tam ten plakát. A
Najednou se tam objevilo, nás byla parta, nevím, asi 15 lidí. Najednou se tam objevilo takových dobrých 40 těch novoobčanů. Teď nemám na mysli, prosím vás, ani migranty, ani žádný jiný, ale mám na mysli spíš tu generaci Z, Antifa a podobně. A to byla opravdu sekunda, kdy jeden z nich vzal skleněnou láhev od piva a rozbil jí vlastně jednomu tomu pánovi, co tam byl s námi, o hlavu. Ten pán se zhroutil v krvi na zem a zůstal ležet v bezvědomí. To bylo ale těmhle těm útočníkům tak nějak jedno. Zůstali tam na místě, samozřejmě vyhrožovali, zavolala se policie a zavolala se samozřejmě záchranná služba. Když ta záchranka na to místo přijela, nebo než na to místo přijela, tak když viděli to srocení a tu vypjatou situaci, tak oni si nedovolili zajet až vlastně na to místo, kde jsme byli a kde hlavně ležel ten zraněný pán. A to byl pán přes 50. A o ulici vlastně dál zatočila do boční ulice a počkali tam, až za 20 minut přijedou policisti a teprve potom se k ním vlastně za ně připojili a dojeli těch zhruba 50 metrů spoza toho rohu k tomu pánovi. Takhle probíhají standardně už několik let právě plakátovací předvolební akce politických stran nebo spíše politické strany AFD. Nikdy, kromě pár nějakých excesů, rozbitých různých stánků a podobně, tak z jiných politických stran k žádné újmě na zdraví nedošlo. A pokud, tak jenom opravdu k pár škrábancům. Nyní se stala taková záležitost v Drážďanech, kdy tam byl politik, je to tedy kandidát za sociální demokraty Matias Eke, tak tam byl právě při jedné z takovýchto akcí, protože ti politici občas tyhle ty skupiny těch lidí, kteří vylepují ty plakáty, samozřejmě chodí, tak tam byl napaden. Média to vylíčila jako strašnou tragédii a že teda tento politik musel být odvezen do nemocnice a že tedy je to s ním špatné a podobně. Rok předtím se stal útok na politika AFD, jeden z mnoha útoků, chci upozornit, který se jmenuje Andreas Jurka. Andreas Jurka, já si na to pamatuju velice živě, byl napaden tak, že měl zlomeniny i v obličeji, byl na několik dní ležel na jednotce intenzivní péče a v podstatě ta rekonvalescence jeho trvala několik měsíců. Politik SPD německé Matthias Ecke, kandidát do Evropského parlamentu, na kterého tedy bylo v uvozovkách zaútočeno v Drážďanech, tak skončil v nemocnici s jedním šrámem nad okem, který byl ošetřen pouze náplastí. Proč o tom mluvím? Protože jakmile tento kandidát sociálních demokratů byl napaden,
tak to rozmetla média mainstreamová i veřejnoprávní. Opět s tím, že je potřeba bojovat proti pravicovým radikálům, proti AfD a podobně. V Berlíně se v návaznosti na tuto událost konala demonstrace, kde byli vládnoucí politici, současní vládnoucí politici, kde se samozřejmě vyzdvihovalo téma tedy bránění demokracie a boji proti radikalismu a tak dále a tak dále. A jenom pro srovnání, a tím to ukončím, tak jen v minulém roce bylo brutálním způsobem napadeno 84 vysokých politiků z AfD. AfD je politickou stranou s nejvyšším počtem obětí těchto politicky motivovaných útoků. Poté, co se dostala do vlády i strana zelených, tak samozřejmě přibylo útoků a jsou v tom žebříčku na druhém místě, tak přibylo i útoků na tyto politiky. Ale žádný z nich a žádnému z nich nebylo způsobeno taková újma na zdraví s takovou brutalitou, jako právě politikům z Alternativy pro Německo. Ta situace se přiostřuje, nebo vyostřuje. Vyostřuje se velice, protože to násilí se začíná dostávat i právě do ulic. A vy všichni, co nás posloucháte už leta, tak již v roce 2015 jsme říkali, že celá tato politika, respektive tento politický režim, může vyeskalovat až v občanskou válku. A já začínám věřit tomu, že k tomu může velice snadno a relativně brzo dojít. Tak a teďkon předám tedy slovo Jirkovi, protože tato situace je něco, co my zde v České republice samozřejmě moc neznáme, nebo téměř vůbec neznáme. A jaký máš na tohleto ten pohled a názor ty? Tak ono je to velice jednoduchý. Když si vezmeme, že ty, řekněme, nejemo, jako pocity, který člověk může zažít, tak v podstatě je konkrétně strach. My vidíme, jak celá společnost je tím strachem ovládaná, poháněná, jo, donucovaná k něčemu. Takže tohle je v podstatě jakoby i nejsilnější jako zbraň té opozice. To znamená vyvolávat strach. Jo, chci být politikem, chci říkat svoje ideály, když mám téměř jako jistotu, že mě někdo zapálí auto, zbije, zlomí nohy nebo prostřelí kolena, jak se tomu dělo už v Německu. Samozřejmě u nás to není až tak, řekněme, fatální, co se týká teda opozičních stran, ale já si myslím, že i někteří politici i těch mainstreamových stran už si to v podstatě vyzkoušeli. Jo? Jenom letmo, co si vzpomenu, tak opravdu byly útoky na politiky. Jo? Ale otázka je, proč ty útoky byly? No právě proto, aby v tom politikovi vyvolali strach. Aby už nechodil na ty veřejné shromáždění. Aby neříkal to, co chce říkat. Aby nedělal to, co dělá. Proto tohle to jako je celou dobu probíhá.
Jo, u nás samozřejmě, jakože v České republice, tak třeba vede to zesměšňování, řekněme. Jo, tady máme celou plejádu prostě politiků, který, když se znelíbí, jo, a převážně to jsou konzervativní strany nebo opoziční strany, tak ty nejvíc jsou ponižovaný, nejvíc jsou různě nálepkovaný, nejvíc se stávají jakoby terčem manipulace, jo, ze strany médií, ze strany vlády a tak dále. Teď to přece vidí v podstatě úplně každý z nás, komu co se dělo. Jo, já nejsem samozřejmě třeba volič ANO, jo, to v žádném případě, nezastávám se dokonce ani Babiše, ale na druhou stranu, když zpětně se podívám už jenom na tu prezidentskou kampaň, jaký jako druh absolutní prostě dehonestace, nenávisti, jo, tady se v podstatě rozjíždělo, tak kdyby třeba Babiš šel metrem, tak by se mu krásně mohlo i stát, že mu opravdu někdo rozbije hlavu. Jo, prostě v nějakým svým jo, pomílení. Jo, stejně tak, jako když byla třeba volba prezidenta, že jo, Zeman. Jo, jak se jednalo se Zemanem? Jo, jako s nějakým prostě ožralou, s nějakým prostě strašným člověkem, který jezdí na člunu a nechá se tahat ochrankou a který, já nevím, nevíde tři schody a jeho prostě strašně, strašně jako by byly obrovsky dehonestační kampaně. A to my tady v podstatě zažíváme taky roky. Jo? Jenom nedošlo k tomu extrému. Ale to neznamená, že kdyby byla šance, nebo kdyby byla příležitost, tak by k takovému extrému nedošlo. Jo, to je strašně důležité si uvědomit, že právě tady těma kampaněma, různým naháněním strachu, jo, dezinformací, manipulací, tak v podstatě jakoby je voda na mlýn právě pro nějaký násilníky a extrémisty, kterými je konkrétně třeba ta Antifa, o který jsme se bavili. Protože v Německu jako strana jako AfD tak v podstatě nemá ani nemůže mít žádný nacistický nějaký kořeny nebo tyhle ty různý vyfabulované věci. Jo, oni straší veřejnost. To je jediný účel. Nic víc v tom není. Oni chtějí, aby veřejnost z nich měla strach, a když z nich strach teda mít nebude, tak aby se cítili v právu je zbít, aby se cítili v právu jim zapálit auto, hodit molotův koktejl do domu. Jo, takhle oni si představují opravdu jakoby svobodnou soutěž politických stran tím, že budou prostřednictvím médií anebo sami ty politické strany, tak jak jsme viděli u nás, manipulovat lidi, aby šli a ubližovali politikům. A jedno, jestli fyzicky, psychicky. Jo, všichni jsme lidi. I politici dokonce jsou lidi. Takže i oni mají nějaký city, oni mají nějaký pocity, oni mají nějaký rodiny. A jich všech se to samozřejmě týká. Takže je jako z mýho úhlu pohledu, prostě tohle není fér. Není to fér, je to v podstatě jakoby dno, jo, opravdu, ke kterému se dokážou tyhle ty lidé a společnosti v podstatě podat, jo, takže to je něco strašného. Jinak, co se týká voleb do toho Evropského parlamentu, jak jsi o tom hovořil, tak mě teda překvapilo. Nikdy v minulosti, když se volilo do Evropského parlamentu, tak jsem neslyšel reklamu na volby do Evropského parlamentu. A dneska zrovna jakoby jsem seděl a poslouchal rádio teda a najednou prostě to rádio vyplivlo reklamu na evropské volby, že by všichni, samozřejmě ty, kteří milují tu úžasnou Evropskou unii a tak dále, tak aby šli k volbám, aby to nenechávali
na někom, jo, čímž jako samozřejmě řekli, hele, mobilizujte se, běžte volit, nebo to bude velký problém, protože ty nacionalistické strany pravděpodobně utrhnou jako obrovskou část toho Evropského parlamentu. Takže Brusel, v podstatě nejenom Brusel, ale všechny ty prounijní a v uvozovkách pro západní vlády, tak mají prostě strach. A já se jim nedivím. Jo? Můžeme se podívat třeba Maďarsko, Slovensko, jo? Tam v podstatě třeba taky probíhají ty obrovský pětiminutovky nenávisti, jo? Jako v románu 1984, jo? Prostě, že tady se zavádí prostě tyhle ty systémy, že jakmile někdo není jako pro unijní, tak automaticky musí být dehonestovaný a v podstatě likvidovaný. A já opravdu nezávidím tu situaci v tom Německu AfD politikům, protože to musí být obrovský tlak. To jsou většinou lidé, kteří jsou konzervativní, mají děti, mají rodiny, mají nějaké zaměstnání, fungují, nejsou trestaný, nedělají žádný zločiny, v podstatě nikdy za nic nebyli odsouzený. A oni je prostě onálepkujou tím, že prostě jsou to nějaký v uvozovkách jako nacisté, jo, nebo extrémisté, jo, tím, že žijou spořádaně životy, nikdy nebyli za nic odsouzený, nikdy nic nikomu neudělali, nikdy při ničem je nikdo nechyt, protože kdyby je chyt, tak je samozřejmě za to odsoudí a zavřou. A tady prostě se popírají základní lidské hodnoty, jako prezumce neviny třeba. Jo, tady automaticky si dovolí někdo někoho označit za extremistu a nacistu, ačkoliv ten člověk nikdy za to nebyl třeba potrestán. Nebyl ano. Nikdy ani za to vyšetřován. Ano. A nikdy ano. Nic ani takovýho neudělal. A na základě tady těch smyšlených důkazů, jo, používejme to slovo jejich, to slovo desinformace, takže pomocí desinformací se stane to, že prostě nějakého takovéhohle politika prostě stlučou nebo udělají nějaký daleko horší věci. A takových politiků je v Německu spousta. Jo? A já bych byl jako velice nerad, kdyby takováhle situace v podstatě jako by byla u nás. Jo? Já chápu, že v Německu to složení obyvatelstva je trošku diferencionální než u nás, a ti někteří lidé pochází z jiných kultur a mají jinou mentalitu, třeba chápání, a myslí si, že zmlátit někoho baseballovou pálkou jenom za to, že je politik, je asi v pořádku, ale já mám prostě jakoby obavy z toho opravdu jako reálně, aby takovýhle excesy se neděly ani u nás. Jo, potom lidé vlastně v podstatě budou mít strach vystupovat se svojima nějakýma ideálama, s nějakým programem, budou mít strach být v politické straně, budou mít strach kandidovat, protože za zádama můžou jako očekávat nějaký útok od nějakých takových levicových extremistů, který si tenhle ten systém v podstatě úspěšně pomocí mass médií a neziskovek a dalších věcí normálně pěstuje. Jo, a to je prostě neuvěřitelný, kam my jsme se to posunuli. Politika strachu. To je věc, kterou ty jsi několikrát zmínil. A ta politika strachu, tak my jsme na to nebyli zvyklí. A nebyli na to zvyklí ani Němci až do roku 2015. Aspoň podle toho, jak já to vnímám. A politika strachu se začala uplatňovat, tedy těmito, řekněme, levicovými politickými stranami, což jim samozřejmě i s ohledem na historii není cizí, ale ta politika strachu, tak jak je dneska vlastně vytvářená a vnášená do veřejnosti, tak prvním
činitelem toho jsou média. To je naprosto jasný, protože ta to všechno způsobují. Já to říkám dlouhodobě a já si zatím stojím, že je potřeba médiím, jak mainstreamovým, tak zejména veřejnoprávním, šlápnout pořádně na krk. A to za to, že nedělají svoji práci, že neinformují, že oni sami se stali aktivistickými strukturami, kdy ten jejich, to, vlastně to jejich jakože rádoby zpravodajství, tak tím, že už není zpravodajstvím, ale násilnou formou, a to chci zdůraznit, násilnou formou vnucují lidem opět pouze jeden ten správný směr a pohled. Protože my už jsme si bohužel tak nějak navykli na to, že pokud se objeví v televizi nebo v médiích nějaký člověk, politik například, který nemá ten prosystémový správný názor, tak ta média samotná ho automaticky očerňují. Pokud někdo tvrdí, že žijeme v demokracii a Petr Fiala má demokracie plná ústa, ale pozor, oni používají ten přívlastek naše demokracie a naše hodnoty, tak jen hlupák může dnes uvěřit, že v té demokracii skutečně jsme. Protože demokratická diskuze taktéž k demokracii patří. A my tu demokratickou diskuzi už v podstatě žádnou nemáme. A je docela škoda, že právě lidé u nás v České republice toto jaksi stále nevidí. Nebo velká část to vidí, ale ta většina to nevidí. Oni se spokojují s tím, co jim ta média naservírují, stejně jako se spokojovali 40 let s tím, co jim naservírovalo Rudé právo a ČST. To myšlení lidí se prostě bohužel nezměnilo. A to u drtivé většiny. Takže to je dokud se nezmění, řekněme, ten přístup médií, nebo dokud média v podstatě nezačnou opět dělat to, co by dělat měla, a to opravdu nezávislou žurnalistiku a nezávislé zpravodajství s prostorem daným jak opozici, tak vládnoucí, řekněme, vládnoucím strukturám, tak se nikam moc ve společnosti neposuneme. Já jsem o tom přesvědčen a já by jsem postavil jakékoliv takovéto nálepkování nebo vůbec celý novinářský aktivismus mimo zákon a velice, velice tvrdě bych toto postihoval. Protože pokud zde někdo chce vést politický boj, tak ať si založí politickou stranu a ať se účastní rovného politického souboje. Takže to jenom tedy k tomu, co jsi říkal ty a Jirko, a takový
my to slýcháme často, že majitelé médií mohou mít svůj vlastní politický názor a to médium ho může vyjadřovat. Já s tím nesouhlasím. Já s tím nesouhlasím. Protože pokud chce vyjadřovat majitel médií soukromých svůj názor, tak ať si ho vyjadřuje tak, jako si ho vyjadřují jiní řadoví občané. A nebo, jak jsem říkal, ať si založí rovnou politickou stranu. Ale ať nezneužívá média, informačního média, k tomu, aby dosahoval určitých cílů, určitých politických skupin. Protože tohle jsme tady měli za socialismu, měli jsme tu zmiňované rudé právo, za protektorátu jsme tu měli vlajku a podobně. A já už toho mám plný zuby. Ať jsou tu různorodá média, ale ať jsou ta pravidla nastavená tak, ať je tam zachována pluralita názorů a ať jsou tam zachovány, ať jsou tam samozřejmě zachovány i určité rámce přístupu a slušnosti. Protože, jak vidíme, tak zpravodajství a média už tady rozhodně nejsou pro všechny, ani být nemohou, což je logické při tom stavu, jak to funguje, jak jsou nastavená. A znovu se zopakuji, oni neplní už dávno svoji funkci. Já samozřejmě za sebe a za Studio Berlín můžu říct, že my taktéž nejsme úplně, jak bych to řekl, pluralitní. Protože ani být nemůžem. A to díky právě tomuto zajetému systému mediálnímu a politickému, kdy i kdyby jsme chtěli, aby nám přišel do studia, řekněme, vládnout politik z vládnoucí strany, nebo nějaký ministr, nebo kdokoliv, tak ten nám to odmítne. Tudíž nám v tomto takto nastaveném prostředí nezbylo nic jiného, než oslovovat politiky opoziční vůči tomuto systému politickému, který potřebuje absolutní obrat a absolutní změnu. A je dobře, že alespoň takovouto možnost ještě tedy máme. No a tím bych to ukončil a Jirko, jestli ty ještě k tomu něco chceš dodat? Ty jsi právě udeřil hřebíček na hlavičku, jo, správně. Tím kladívkem, tím, že vlastně si řekl to, že pokud někdo chce přemítat svoje nějaký osobní názory do masmédií, tak by si měl založit politickou stranu, ale oni právě tohleto nechtějí. Ne z toho důvodu, že by nemohli, nebo že by byl nějaký problém při registraci. To samozřejmě není z tohohle důvodu, ale je to právě z toho důvodu, že jejich názory jsou absolutně marginální. Jo? A v podstatě vždycky byly. Protože většina těch, nebo většina, prostě ne většina, ale několik výrazných osob v tom mainstreamovém prostředí, tak prostě se tváří, jakože že jenom informujou. Jenom informujou. Ale přitom v podstatě v uvozovkách
podprahově předávají ty svoje učení, ty svoje názory, ty svoje věci, které potřebují protlačit. A není nic pro nějakou politickou stranu daleko důležitější, než to mít právě tyto média na své straně. A to je právě ten jako obrovský kámen úrazu, kdy vidíme třeba článek, teď to trošku s nadsázkou, jo, ale napíšou třeba v plzeňské zoo se narodil malý bílý třeba tygr. Jo. Je to zázrak. A ten autor teda ho nějakým způsobem popíše, řekne, jo, je to tygr, no, je prostě bílej, jo, rodí se to jednou za, nevím, 20 let a tím by to mělo skončit. Ale on tím neskončí. Ona píše, no, ale já si myslím, že není dobrý, aby zoologická zahrada vůbec takového tygra měla, že by ho měli utratit. Jo? A tím v podstatě jakoby podsouvá už mimo tu informaci základní, tak další svoje nějaký domněnky, svoje názory, svoje pocity do čtenářů. My samozřejmě jsme rádio, my jsme velice transparentní a velice otevřený, protože kdokoliv nám volal nebo psal SMSky, tak ne všichni samozřejmě s námi souhlasili. Já třeba taky v některých ohledech nemusím třeba souhlasit se mnou, ty nemusíš souhlasit zase se mnou a naše vlastně forma toho vysílání je právě diskuze o tom. My si ty informace vyhledáváme, my ty informace máme, my je máme z ověřených zdrojů a my se o nich pouze jakoby bavíme. Jo? My do nikoho tady v podstatě neposíláme nějaký svoje závěry. Jo? Nikdo z nás neřekl, postavme se na jednu stranu konfliktu. Nikdo z nás neřekl, jo, něco, čím bychom měli někoho jakoby navádět, nebo jo, my jenom třeba můžeme polemizovat nad něčím. A je to pravda, děláme to dobře. My přece máme právo polemizovat nad vládou. My máme právo polemizovat nad někým, kdo v podstatě likviduje tenhle ten národ a tenhle ten stát. Jo, protože opravdu to se děje. My přece neoznačujeme někoho za extrémistů a nacistů a já nevím co všechno. Ne, jenom řekneme ano, náš ministr je zapleten do rozkrádání třeba. Ano, tenhle ten politik je odsouzen za vytunelování nějakého podniku městského třeba. Jo, a takový opravdu tady jsou. Jo, ale to jsou lidé, kteří jsou z toho obviněni. Jsou to lidé, kteří jsou za tyhle ty skutky odsouzený. My se nebavíme, jestli někdy něco ukradli v obchodě, si ukradli žvejkačku. To samozřejmě o tom se budou bavit Novinky, o tom se budou bavit Seznam zprávy a tak dále, že někdo ve svém dětství ukradl žvejkačku a že vlastně v podstatě je to zloděj. Jo? A že to vlastně znají z vyprávění jeho spolužáka, který si přesně vzpomíná, jak před 50 lety v jednotě tu žvejkačku někdo sebral. Jo? A popíše ho úplně jinak, než vypadá třeba dnes. Jo? Takže oni pracují s těmito informacemi. Jo? A to je strašně velký rozdíl mezi mainstreamem a námi jako alternativou. My pracujeme s věrohodnýma a s opravdovýma informacemi. Když to oni jenom fungují na bázi jedna bába kdysi povídala a já si myslím, že je to tak a tak. Jo? Nemá to prostě opravdu jakoby ten pevný základ. Je to tak, jo? Jirko. Rozdíl od naší práce. Aspoň já to takhle teda vnímám. Ano. Myslím si, že to děláme jakoby velice dobře a profesionálně, protože my opravdu jakoby ty informace těžíme a jako zpracováváme. Jo, samozřejmě, že naše nějaký osobní názory můžou být různý, jo, ale prostě to si myslím, že do těch pořadů
přenášíme opravdu minimálně. Jo, myslím, že, nebo já to tak vnímám, že bych byl rád, kdyby posluchači opravdu nad tím třeba sami jako přemýšleli, jestli opravdu je to tak, jak nám to ta vláda podsouvá. Jako, je to opravdu tak? Proč třeba plácnu ty ceny energií elektrických, proč jsou tak nahoře? Kdo z toho těží? ČES? Dobře. A kdo vlastní ten ČES? Ze 70% stát. Takže kdo těží na vlastních občanech tím, že jsou drahý energie? No stát. V tom konečném jakoby důsledku. A to je potřeba se na to podívat. Ve všech souvislostech. Nejenom přímočaře říct, ano, ČES jsou zloději. Ne. ČES nejsou zloději. ČES jsou ovládaný ještě většíma zlodějema, který ušetří na důchodcích, ale pak miliardy sypou kolem sebe, jak kdyby to bylo nějaký zrní pro holuby. To je ten problém. Já s tebou vesměs souhlasím, já teda akorát na rozdíl od tebe, protože samozřejmě my jsme alternativní médium a vzhledem k tomu, že to zpravodajství je to zpravodajství mainstreamu a veřejnoprávní je prosystémový, je má jasně vlastně jede vlastně jenom tím jedním směrem, tak já docela dost často i ve zprávách, teďkom poslední dobou to dělám, tak svoje myšlenky a názory taky do toho připojuji. Já to momentálně nepovažuji za nic špatného, protože nám nic jiného nezbývá. A je samozřejmě z mýho úhlu pohledu potřeba těm lidem, kteří nás poslouchají, tak i to vysvětlit po té lidské stránce. Jo. Ono, kdyby ta média, ta velká média, fungovala tak, jak mají, tak by člověk k tomuto sahat v podstatě nemusel vůbec. Ale protože ta velká mainstreamová média to dělají, tak tady opravdu jiná možnost není. Ale Jirko, ty jsi narazil na jednu velice důležitou věc. Ty jsi začal mluvit o těch energiích. A v Německu je úplný megaskandál opět, teďkon i v médiích, i na politické scéně. Rezonuje to samozřejmě i veřejností a to jsou opět jaderné elektrárny a jejich odstavení. Protože vyplulo na povrch, že Robert Habeck, který tedy v roce 2022 nebo jeho ministerstvo, tak v roce 2022 Robert Habeck tvrdil, že provozovatelé jaderných elektráren se vyslovili proti dalšímu provozu, a to z důvodu nedostatku palivových tyčí a z důvodu nedostatečné bezpečnosti. Toto prohlásil ministr hospodářství Robert Habeck jako odůvodnění k nutnosti vypnout jadernou energetiku. Ale pozor! Společnost E.ON a Preussen Elektra tvrdí opak, a to, že naopak byly otevřeny těm dalším rozhovorům, dalšímu zkoumání a zejména další realizaci provozu právě těch jaderných elektráren. Deník Bild zveřejnil dokonce i citaci z dopisu vedení Preussen Elektra
zaměstnancům, ve kterém se uvádí, že společnost vždy dávala najevo samozřejmě otevřenost k možnosti pokračování provozu jaderných elektráren. No a z toho vyplývá, že Habeck, Robert Habeck, minister Robert Habeck, mohl veřejnost klamat. Ono se nedá dnes ještě říct, jestli vysloveně lhal, protože ty podklady mu samozřejmě dávali náměstci z ministerstva a další vysocí, řekněme, státní úředníci, jako, jestli si pamatuješ, zmiňovaný Greichen, který tedy je spojován s neziskovou ekologickou organizací, která je ovládána přímo BlackRockem. Ta neziskovka se jmenuje Agora Energiewende AG a server Cicero zveřejnil i dokumenty, které právě k Habeckovi proudily, a z těchto dokumentů byly například ty pasáže, ty vyjádření skutečných energetických odborníků, tak byly vyškrtány nebo vypuštěny. Další pasáže tam byly začerněny a v podstatě Habeck měl dostávat výstupní ty koncové dokumenty ve formě, kde veškeré argumenty, které byly neprůstřelné a které hovořily o výhodnosti dalšího provozu jaderných německých elektráren, tak se k němu tedy údajně vůbec nedostali. Skandální samozřejmě na tom je i skutečnost, že pokud by jaderná energetika v Německu byla zachována, tak cena elektřiny by byla o několik stovek procent nižší. Protože pokud jaderná elektrárna vyrobila megawatt hodinu za 4 centy a solární ji vyrobí za 40 centů, tak to je jenom jeden z mnoha příkladů. Plus samozřejmě infrastruktura a tak dále a tak dále. No a zajímavé je, že, a to jsme zpět u té politiky, že CDU-CSU se nyní, tedy vedení této strany, vyjádřilo v tom smyslu, že v případě, že by se dostali do vlády, tak některé z těch jaderných elektráren, které jsou mimochodem skutečně technologicky nejmodernější a pozor, i nejvýkonnější na světě, tak, že je opět dají do provozu. Ono tohle je sice pěkný politický tah, ale vzpomeňme si na výbuch atomové elektrárny ve Fukušimě, kdy Angela Merklová a její vláda okamžitě rozjeli Atomkraft Nine Danke, což byla tedy iniciativa Atomová energie, ne děkuji. A vlastně začalo se poprvé velice živě diskutovat o odstavení a zrušení jádra jako takového. No a byla to právě strana CDU-CSU, která tuto ideologickou, naprosto nesmyslnou hysterii ve společnosti rozjela. Potom se objevovaly u Němců na spousty místech a na autech samolepky sluníčka právě se zmíněným nápisem Atomkraft Nein Danke, která ale dneska už nikde u nikoho nevidíme.
protože Němci velmi rychle vystřízlivěli z tohoto ideologického opojení, když se jich to začalo osobně dotýkat. Tyhle ty politické skandály nedozírných rozměrů, protože vypnout 8 jaderných elektráren je opravdu rozměr pro jakoukoliv zemi naprosto nedozírný. A to ještě za takto korupčního vlastně jednání a za takto naprosto netransparentního jednání a zejména, a to jsme opět u toho, mediálního obelhávání lidí, tak je věc nebo situace, kterou snad v historii žádná evropská země nezažila. A to ani na západě a ani na východě. Je opravdu velká, řekněme, škoda, že zde nejsou žádné páky na to, aby byli politici, a nejen politici, ale i lidé, kteří jsou na svých postech zodpovědní za taková rozhodnutí, aby byli hnáni k zodpovědnosti. Protože co si budem povídat, tak komu nejvíce vypnutí těchto jaderných elektráren za vlastně použití lží, komu nejvíc prospělo? No samozřejmě Číně, která pohltila trh se soláry, které tedy jsou naprosto nesrovnatelné právě s jadernými elektrárnami. Takže, Jirko, jak ty se stavíš k politické korupci tohodle z toho form, protože to je nový formát, nová forma politické korupce, kterou my jsme tady nezažili opravdu ani za dob Sovětského svazu. A jak se stavíš k tomu, že tady vlastně nejsou ani žádné páky nejenom k potírání této korupce, ale i k potrestání těch zodpovědných lidí? No, já jsem z toho trošku smutný, protože o korupci se mluví vždycky akorát v rámci třeba volební kampaně. Jo, to je samozřejmě zvykem i u nás, že jo, v České republice. Tady vždycky jde někdo kandidovat s tím, že odstraní korupci a potrestá všechny korupčníky a kde si co si. A pak v podstatě jakoby tu korupci dělají taky, akorát třeba trošku jinak. Jo? A nebo když zametou, tak jakoby ty starý zametou a něco se málo potrestá, aby se neřeklo. Ale opravdu jakoby u nás už bych řekl, že už pomalu jakoby není už co tunelovat, že už jako ledas co vytunelovaný je a je takový to jakoby loupežničení daleko sofistikovanější, jo, v rámci třeba nějakého rozdělování veřejných zakázek, v rámci nějakých investic a tak dále, jo, že už se tady jakoby opravdu úplně nekrade, jo, jako na divokém západě přes den v vozovkách, že by někdo prostě jakoby zprivatizoval nějaký podnik, něco si tam loupil, něco ukrad a tak dále. Dneska už je to více sofistikovanější, že prostě si přeprodávají různý veřejné zakázky, dělají to přes společnosti, které mají napsané na vlastní rodinní příslušníky, jo, předem ty tajné obálky, tak už ví, co v těch obálkách samozřejmě je. Všechny ty zakázky jsou ušitý na konkrétní firmu, která samozřejmě tu zakázku vyhraje. To už jsou předem dané věci. Jo, opravdu tohle je v úzovkách, jo, běžný jednání,
který teda má charakteristiku samozřejmě jako v trestně právní rovině. Jo, to prostě jako to je absolutně bez debat. Ale vidíme, že prostě tady v tomhle tom systému to takhle jako je, všichni o tom víme, jo, všichni tak nějak jako zpozdálí to pozorujeme, protože neznáme ty jasný aktéry. My vidíme akorát, že někdo postavil park za 500 000, kde je jedna houpačka v hodnotě 10 000. Jo, my vidíme někde lavičku, na kterou by si člověk v podstatě ani nesed, jo, v hodnotě 0,0 nic a stála třeba 100 000. Jo, a teď je právě jako otázka, jako dobře, tak ten dodavatel té lavičky těch 100 000 dostal, on ji za 10 000 vyrobil, jo, ale tamhle dal 10, tamhle 20, tamhle 20, jo, a v podstatě zbytek mu zůstal, něco si nechá na daně, aby to zdanil. A takhle si žijem. Jo, a to není prostě jakoby v podstatě žádný tajemství. Takže já jsem opravdu smutný z toho, že každý tu korupci, řekněme, potírá, ale všichni se tváří, jako když vůbec jí nevidí, jo, jakože jí strašně jakoby hledají, přitom v podstatě je na spoustě veřejných zakázek. A pozor, jo. Promiň, ona je i v Evropské unii, protože stačí si vzpomenout na Ursulu von der Leyenovou, která s Bourlou dohadovala právě nákupy vakcín za několik desítek milionů eur, a to jenom pomocí SMSek. A Jourová jí přitom kryla záda a tvrdila, že SMSky nespadají pod pravidlo nebo pod povinnost archivace, takže v podstatě vůbec nechápe, proč potom někdo vůbec pátrá. Jo, a to je ta napůl zlegalizovaná korupce, prostě to je úplně něco šíleného. Promiň, že jsem ti skočil do slova. Ne, to je úplně v pořádku, protože všichni tohle to jakoby víme, všichni jakoby chápeme, jakým způsobem tohle to všechno funguje, protože pokud já prodávám rohlík za 2 koruny, jo, a všichni ho kupujou, tak nechápu, proč jiný ten rohlík kupujou za 1,20 Kč. Proč si kupujou 10x dražší rohlík, když já ho prodávám za 2 koruny? No, protože to neplatí ze svýho. A teď se dostáváme opravdu k té odpovědnosti nejenom politiků, ale samozřejmě i těch vyšších úředníků, protože ty nejnižší úředníci v podstatě asi podle mě úplně nemají zdání o tom, co se děje. Jo, ale oni opravdu odpovědnost žádnou nemají. Oni řeknou ano, no tak dobrý, no tak jsem udělal chybu a sorry a čau, jo, ale takhle to přece nefunguje. Takhle v běžném životě to nikdo nefunguje. Nikde nefunguje. Pokud někdo udělá nějaký problém v zaměstnání, no tak musí ho vykrýt, já nevím, jestli ze 4,5 násobku hrubý mzdy, prostě jakoby náhradu škody. Jo, pakliže je daleko vyšší a bylo tam nějaký hrubý porušení třeba pracovní kázně a tak dále, no tak pak ten zaměstnavatel se s tím zaměstnancem soudí a chce tu náhradu škody. A tady politici, o kterých se 100% ví, že prostě tyhle ty aktivity měly, tak se nic nevyšetřuje, nic se neřeší, nikdo nikoho nesoudí, jo, a když, tak to jsou nějaký jakože buď to monster procesy, vys třeba jo, sedm v krabici od vína a takovýhle věci, jo, a pak jsou, ale to je jenom kapka v moři, to nic není oproti těm obrovským částkám, oproti všem těm desítkám milionů, který v podstatě mizí, jo, někde nenávratno, jo, pryč. Ale co je důležitý? Oni, když už mají teda takovouhle mzdu, že mají třeba, já nevím, 150 000 měsíčně nebo 100 000 měsíčně, tak jako je problém, že přesto mají touhu jakoby krást i za tenhle ten nadstandardní, řekněme, plat. To je jako první problém. Ale druhý problém je, že opravdu by tohle to mělo jít za nima. Vy jste o tom rozhodli, vy jste to takhle udělali.
důvod, proč byste to takhle udělali, no tak jste pochybili schválně a v tom případě musíte prostě nahradit škodu, jako sorry. Oni totiž si zvykli, politici a ty vyšší jakoby ministerští úředníci, náměstci a tak dále, na to, že prostě mají obrovský peníze a 0% rizika a 0% zodpovědnosti. Ale takhle to přece být nemůže. Tady nemůže nikdo svévolně si podepsat, třeba jak ty jsi zmiňoval, smlouvu na nějaké očkování za nějaký úplně miliardy a prostě tvářit se jako, no tak jako, no tak toho budeme platit třeba 200 let jako z rozpočtu, v podstatě z našich peněz, kterými tam posíláme. A jako všechno je odpuštěno a sedí tam vesele dál a ještě má drzost jít kandidovat třeba znova. Jo, to je prostě jakoby telního, v čem my tady jako žijeme a absolutně u nich prostě nulová sebereflexe. Jo, já nevím, jako mě, kdyby se něco takového přihodilo, tak bych se asi rozhodně styděl a určitě bych tam teda hrdě neseděl a hrdě nešel kandidovat. Protože tohle prostě vidíme, jo, jejich nějakou morální hodnotu těchto lidí. Jo. A to je naprosto nulová. V podstatě jakoby do Evropského parlamentu, když to přeženu a budu velice vulgární, tak v podstatě za ty hlavní strany tak kandidujou jakýsi prostě jenom šlapky, který za peníze jsou schopný v podstatě cokoliv udělat, cokoliv odhlasovat. Pak si ten balík peněz prostě vezmou, no a vrátí se domů a pak prostě se drbou na hlavě, že už jim ty peníze došly a že by mohli kandidovat znova. Mně to takhle aspoň jako přijde. Myslím si, že většině našich posluchačů a většině občanů taky. Takže já chápu, že třeba volby do Evropského parlamentu se mnohým lidem zhnusily, jo, mně se zhnusily taky, ale to neznamená, že upustíme ty pozice v tom boji a nebudeme chtít do toho Evropského parlamentu se dostat. Ne kvůli tomu, aby jsme se na té korupci podíleli a kradli s nima a tvářili se, že je všechno OK. Ne kvůli tomu, ale právě kvůli tomu, aby jsme se dostali dovnitř, aby jsme viděli, co dělají a aby se dalo tohleto vše, to, co se tam děje, to, co je špatný, tak předávat občanům zemi. Protože mnozí občané, nebo většina, aspoň valná většina z nich, tak absolutně netuší ani, co v Evropské unii se projednává, co se schválilo, co nás čeká v podstatě a nemine, když je to nařízení a je přímo vymahatelný, přímo vykonavatelný, bez nějaký implementace do vlastního právního řádu. Takže je to opravdu napováženo. Ale pro nás je strašně důležitý, abychom opravdu k těm evropským volbám šli, aby jsme kandidovali. A jedno, kdo, za koho, kdy, jak. To není teď jako úplně podstatný. Jo, ale podstatný je opravdu nebát se a jít kandidovat a jít především volit. Protože když nebudeme volit ty strany, které tam momentálně nejsou, ty, které nemůžou tam být, a hlavně ty strany, které oni tam nechtějí, a takových stran rozhodně za stolik není, na nejenom českým spektru, ale i samozřejmě německým, slovenským a tak dále, těch stran je minimum. Jo? Jsou to právě ty onálepkované strany, plný různých desinformátorů, různých extrémistů, já nevím, v Německu, že jo, nacistů a tak dále. Jo, tak to jsou přesně ty strany, které tam oni nechtějí, protože oni ví moc dobře, že když tyhle ty strany se tam dostanou a budou mít silný mandát a budou jim vidět po ty jejich prstíky, jak oni jsou strašně transparentní tím, že začerní 99% smluv, tak aby si to nikdo nepřečet, tak opravdu jaký větší důkaz by jako lidé chtěli? Co víc jako ukazuje to jejich jakoby morální dno a ty lži, kterýma se zaklínají, jako takový ty krásný slovíčka o transparentnosti, spravedlnosti a já nevím čím všim, to jsou prostě jenom pro ně prázdný fráze, protože oni takhle nežijou, oni takhle nefungují. Oni fungují právě naopak.
Jo? A jediná naše šance, jak tohle to zastavit a jak tohle to rozkrýt, je opravdu se jakoby podílet na té politice. Ne podílet se na těch křivárnách a zlodějnách s nima, ale vytvořit si vlastní politiku a říct se a dost, takhle už ne. Takhle Evropská unie fungovat nebude. A jestli takhle Evropská funguje, teda jestli takhle Evropská unie chce fungovat, tak rozhodně bez nás. A předat to všechno zde občanům, naservírovat jim to, říct jim, abyste věděli, co se v Evropské unii děje, stalo se tam to, hlasovalo se tak a tak. Chcete opravdu v této Evropské unii zůstat? Nebo se budeme bavit o referendu, o vystoupení z Evropské unie? Jo? Hmm. A to je vlastně v podstatě úkol všech pronárodních politiků. Jo? Hmm. Nic, žádný desinformace, žádný blbosti, ale jenom předložení faktů a říct, a takhle to funguje. A teď jako vidíme, že prostě to je už neúnosný. Hmm. Jo, a opravdu ten boj je jako velice složitý, protože tady bojujeme nejenom proti těm hlavním politickým stranám, v uvozovkách hlavním, ale i proti médiím, proti všem složkám, které jsou v podstatě jim oddaný. Jo, takže proti politickému to... systému, Jirko. My tady bojujeme přesně proti tak. politickému systému. Politici jsou toho jenom jedna část. Jo? Ti tvoří jenom jednu část. Pak, jak jsi správně řekl, média. Potom ale pozor, veškeré ty politické neziskové organizace, ovlivňované ze zahraničí a financované zejména ze zahraničí. No a samozřejmě potom proti takovým korporacím, ať už farmaceutický lobby, i potravinářský lobby, prostě proti těmhle ctěm, kteří nás tu, tak říkajíc, sežrali. Protože to jsou na vrcholu špice, že jo, stojí tací, jaký jsem zmiňoval, BlackRock, Vanguard a podobně, protože těm už nestačí ty obrovské majetky, ty obrovské peníze, oni už chtějí moc, oni už chtějí ten global government a proto mají vytvořenou tuto chobotnici, skorumpovanou chobotnici, který je potřeba utnout pařáty. Ty jsi mluvil o evropských volbách a o tom, jak je potřeba, aby tedy opoziční politici byli v takové síle, aby mohli koukat těm, co tam dnes sedí a tvoří většinu pod prsty. Oni tyhle ty volby do Evropského parlamentu mají ještě dva obrovské významy. Obrovské významy. A to chci zdůraznit. Za prvé, tento Evropský parlament bude volit novou Evropskou komisi. Tudíž já jsem tuto akci volby do Evropského parlamentu nazval Vytrolme Jourovou a vytrolme Ursulu von der Leyen. Jo, ať už zmizí v propadlišti politických dějin. A za druhé, což je ještě důležitější, i když průzkumy říkají, že ty pronárodní politické strany zřejmě nadpoloviční většinu mít nebudou, tak přiznávají, že rozhodně mají obrovský potenciál k tomu získat takovej počet hlasů a vyslat tam takovej počet europoslanců, kterým by vytvořili takzvanou blokační skupinu. To znamená, že tentokrát by už jim nemohli procházet ty jejich různý nařízení a směrnice a různý ty, já všecko to tam vidím jako korupci obrovskou, já neuznávám ani Evropský soudní dvůr, protože vůbec nechápu, kdo dal mandát k tomu vytvořit jurisdikci
jako takovýhle úrovni, kor když popírá lidský práva svými rozhodnutími, ale to je jedno, to je na jinou diskuzi, ale důležitý je, že tahle ta blokační většina, v podstatě, ano, blokační většina, tak, že by byla schopná jim tu progresi šílenou, kterou my sledujeme, v podstatě minimálně brzdit. A to je velice důležitý, protože oni mají jasně definovaný časový plán, dokdy musí být ty různé cíle, zejména z agendy udržitelného rozvoje, dosaženy. Máme tady milník v příštím roce, v roce 25, máme tady milník v roce 2030 samozřejmě a milník v roce 2050. Už jenom to, že se všechno zpozdí, tak může vést k celému rozpadu tohoto jejich velkolepého plánu, té takzvané čtvrté průmyslové revoluce. Ty jsi tu zmínil Orwella, ona je to jenom jedna taková část, ale v podstatě se to k tomu velice přibližuje. Takže ano, tyto volby do Evropského parlamentu budou naprosto zásadní a naprosto důležité tak, jak v historii ještě důležité nebyly. A já osobně, aniž bych komukoliv co vnucoval, to je jenom informace, tak já už mám vybrané kandidáty, které budu kroužkovat. To je taky důležité, budu je kroužkovat. Já budu kroužkovat do Evropského parlamentu za kandidaturu SPD Ivana Davida, který je samozřejmě na správném místě, a protože to je velice chytrý člověk a odvádí tam taky velice dobrou práci, hodně informuje občany o tom, co se tam děje, takže s ním já nemám absolutně žádný problém. Já prostě Ivana Davida vidím a vnímám jako politika, který nedělá nic jiného, než jenom, že dělá dobře svoji práci. No a takže toho zakroužkuju a potom budu kroužkovat na stejné kandidátce Zuzanu Majerovou Zahradníkovou, protože s ní mám dobré zkušenosti, znám ji osobně a já jsem přesvědčen, že je to férová ženská, takže já to mám rozdělený genderově velmi vyrovnaně, muž a žena, takže budu kroužkovat tyto dva. No a proč SPD? Tak to já se jenom zopakuju, protože SPD je ve frakci, je ve spolupráci s dalšími právě velkými pronárodními politickými stranami, ať už je to Holandsko, Wilders, ať už je to Německo, AfD a další, takže právě i tímto rozhodnutím dát hlas těmto dvou kandidátům na kandidátce právě SPD, tak podpořím nejenom tyto dva kandidáty jako osoby nebo osobnosti do Evropského parlamentu, ale podpořím i frakci právě, což je taktéž velice důležité a zásadní, těch toho uskupení těch pronárodních stran, které potom budou mít, doufejme a modleme se za to, minimálně právě tu blokační sílu, aby se nám tady tyhle ty šílený plány zbrzdily a uvidíme, co bude po těchto, co vznikne po těchto
volbách. Já to díky lidem nebo díky České republice ne, protože tady je to zase tak, jak jsme zvyklí, rozhádaný všechno a vůbec to nemá ani smysl komentovat, ani se mi nechce to komentovat, ale zejména právě díky Němcům, kteří by mají potenciál poslat tentokrát nejvíce právě europoslanců i přes ty vyvolané mediální skandály AFD do Evropského parlamentu. Takže uvidíme, necháme se překvapit. Tak, Jirko? No, já samozřejmě očekávám. Jo, samozřejmě očekávám, že to bude velice výborný výsledek pro v podstatě všechny pro národní strany právě z těch důvodů, o kterých jsem hovořil, ale co je nejdůležitější, tak v podstatě je to, že já věřím tomu, že to prostě dopadne. Jo, a jako pro nás velice dobře. Ať tak, či onak, ve výsledku to bude velice dobře pro všechny. Jo, věřím tomu a myslím si, že to opravdu taky bude, protože mám z toho poměrně dost silný pocit. Protože ta situace samozřejmě tak je neudržitelná té Evropské unie. Teď už v podstatě jakoby to díky nějakým informačním kanálům, díky nějaký osvětě a tak dále, tak lidé začínají otvírat oči, začínají přemýšlet, jak vlastně funguje ta Evropská unie. Ty jsi hovořil o soudní třeba soustavě Evropské unie, to je taky zajímavý téma, protože v podstatě pro nějakou funkčnost státu tak, nebo vůbec existenci, tak je potřeba mít nějaký hranice, že jo, mít nějaký teda území, pak mít nějaký obyvatelstvo, ale co je nejdůležitější, tak je mít veřejnou správu. A když se podíváme, jak funguje Evropská unie, tak v podstatě ta má ty vnější hranice, má ty svoje obyvatelstvo, v závorce vazalstvo, jo, a pak má vlastní správu. Takže kterou bychom mohli dělit dál. Ona má prostě moc zákonodárnou, má svůj parlament, má nějakou moc výkonnou, má svoje komisaře, jo, a další tyhle ty jakoby soustavy, a pak má i moc soudní, o který jsi hovořil. A to jim v podstatě, aby jednoho krásného dne řekli tak, my už nebudeme teda jakoby to sdružení těch států, my nebudeme to společenství evropský v rámci Evropské unie, no ale my budeme supranacionalistický stát. A vy, naši milé vazalské zemičky, tak nám předejte vlastně veškeré kompetence, my budeme rozhodovat za vás. Jo, bude to efektivnější, bude to levnější, budeme mít jenom jeden parlament, jednu nějakou soudní soustavu, ty vaše soudy, ať si soudí nějaký malý věci, ale u nás se bude soudit jenom to podstatný a důležitý. Jo, zdejte se nějakých energetických společností vlastních, jo, zdejte se státních firem, zdejte se všech těch podniků, zdejte se v podstatě úplně všeho, jo, pro nás, pro naše společenství, který tím bude silnější. Ano, ono se říká, že společně jsme silnější, ale tady se nehrá. Nepoměrný, jo, společenství, jo, kde rozhodují stejně ty v úvozovkách největší a nejsilnější mocnosti, no tak v tom případě jako jsme tady zbyteční. Jo, pakliže bychom měli v takovýhle Evropské unii při takovýhle podobě zůstávat, no tak je absolutně jakoby zbytečný vůbec existence České republiky. Proč taky? Teď v té Evropě přece v tom Bruselu všechno mají, oni tam mají parlament, oni tam mají soudy, oni tam mají výkonnou moc, že jo, oni mají nějakou evropskou policii, oni mají taky evropskou armádu, jo, mimochodem teda, jo,
My máme přece ty vnější hranice, teď pan Rakušan slíbil, že v rámci teda nějakých odpustků za migranty, takže bychom tam jako posílali svoje pohraničníky. Jo, ono samozřejmě z centra Evropy posílat někam k řeckým břehům pohraničníky, jo, pro migranty, jo. Tak je jako strašně, strašně výhodný. Jo, a já věřím tomu, že prostě každý normální člověk, který normálně uvažuje, myslím praktik, jo, nebavíme se tady o nějakých teoriích, ale prakticky to takhle je, takhle nám to řekli. Řekli, buď to budeme platit výpalný, nebo budeme platit za to, že budeme dělat ochranu těch hranic, který v podstatě jakoby vůbec nic stejnak neochrání, protože jsou tady ty neziskovky, že jo, který tu migraci podporujou, který jim klučou do hlavy tím lidem, že by měli jít do Evropy, že by Evropa, že Evropa s otevřenou náručí, prostě čeká, až oni jako se na těch člunech jako přeplaví. Jo. Přitom jo. Je jim naprosto i jasný, a je to bezohlednost nejvyššího kalibru, že půlka z těch lidí, který oni pošlou na těch člunech, tak se utopí po cestě. A oni je... i přesto, jo, s tímhletím jakoby černým svědomím, tak jsou schopní tyhle ty lidi poslat na moře a říct, plavte do Evropy. Jo, to je prostě něco neskutečného. A ještě poslední věc. Jo, určitě. Ty neziskovky, jak jsou financovaný z těch zahraničních peněz, tak to jsou zase zahraniční peníze, které nejsou třeba legálně vydělané. To jsou právě třeba ty peníze, které se dají ušetřit na těch veřejných zakázkách, které se dají různě potunelovat a v podstatě pak jenom přeposlat pro nějaký aktivity, vytvářet si podhoubí pomocí těch černých peněz. Protože to nejde přijít do banky a říct, dobrý den, já si tady nesu vklad, mám tady 10 milionů a tak mi to připište na účet. To jsou peníze prostě, které jakoby nejsou vidět, které tam nejsou, ty, které prostě někde jsou schovaný, že jo, a nebo jsou nějakým způsobem různě investovaný, různě přeposílaný, různě, jo, ale to už opravdu tady se bavíme o obrovský kriminalitě, která souvisí právě s tou korupcí. Jo, akorát, že u nás bohužel jsme tak nějak zvyklí, že vždycky jakoby nechci slevu zadarmo a takový ty, jo, takový ty pravidla, že kdo nekrade, okrádá rodinu a podobný takovýhle nesmysly. Takže jo. Bohužel, jo, jsme k tomu trošku, jakoby řekněme, benevolentní a možná někdy i slepí. A myslím si, že to je špatně. Tak aby jsme rozhodně na korupci reagovat neměli. No, naopak, ta by se dít neměla, protože to jsou veřejné peníze. To jsou peníze mě, to jsou peníze tebe, to jsou peníze sousedů, to jsou peníze v podstatě jakoby kohokoliv z tohohle národa. A ty peníze by se daly použít na daleko lepší věci, než k tomu, aby si je někdo vytuneloval a stavil si za to byly, vily, kupoval si nějaký jachty někde na člunech a nějaký chajdy třeba na pobřeží. Jo, to prostě je něco neskutečného a myslím si, že bychom neměli k tomu takhle přistupovat. Ale na druhou stranu, abych to ukončil pozitivně trošku, tak já věřím tomu, že to všechno dobře dopadne, že to bude nejenom úspěch v evropských volbách, ale že to bude i změna celého tohohle systému, toho politického, o kterém ty si právě hovořil, protože to je jediná možnost, jakým způsobem se vrátit do toho takzvaného normálu. Ty jsi narazil teď, Jirko, na tu migraci. Já si neodpustím k tomu jenom doplnit, že ona, ta migrace, je samozřejmě obrovský výdělečný biznis. Ale než se k tomu dostanu, tak jenom je zajímavý, jak ty globalisti ani v této otázce nejsou jednotní, protože šéf BlackRocku Larry Fink přímo na Světovém ekonomickém fóru prohlásil, že zvítězí ty země, které v podstatě budou mít snižující se a nízkou populaci a že masová imigrace je pro ně v podstatě spíš na škodu než k užitku, a to díky tomu, že spoustu práce právě převezme umělá inteligence, robotika a tak dále. Jo, takže to je jeden takovej novej fenomén, který se nám tady objevuje.
A když se vrátím k tomu biznesu, tak je zajímavý teďkon, co prohlásil jeden důstojník ukrajinský pohraniční stráže, který tedy udělal docela velký rozhovor pro mainstream ukrajinský, Ukrinfo, kde v podstatě přiznal, že zhruba 30 lidí, 30 mladých mužů, kteří se snažili utéct z Ukrajiny, ilegálně překročit hranice, tak zemřelo, protože nedokážou třeba překonat překážku řeku, jo, buď to neumí plavat, nebo prostě ten proud je tam silný a podobně, takže se utopí. Ale přiznal tam, že právě tam bují, zejména tedy na hranicích, myslím, že s Rumunskem, obrovská mafie převaděčů, kteří tedy zejména přes tu řeku, která tvoří přirozený hraniční přechod, tak převáží ty Ukrajince, kteří tedy se chtějí vyhnout tomu odvodu do armády, tak je převáží. Stojí to 6 tisíc dolarů. 6 tisíc dolarů. A pokud jako to chtějí přeplavat sami a nechtějí tedy využít toho převozu tou lodí, takže mají slevu a o 2000 dolarů levnější, takže to vyjde jenom na 4000 dolarů. Ale s tím, že se můžou i utopit, teda jo. Tenhle ten biznis je velice dobře znám právě už od roku 2015, že jo, když sem přicházejí pravidelně ti imigranti, pobřeží Líbie, pobřeží Turecka, tenhle obchod neuvěřitelně kvete a jak vidíte, nebo teda slyšíte, tak ty částky jsou obrovské, tam jsou prostě miliardy dolarů v tomhle tom biznise. Ale my tady máme novinku. Poslední dobou se totiž objevují i zprávy. Ne, já to nebudu s tím spojovat. My tady máme jednu novinku z Kronenzeitung, což je rakouský deník, který píše o tom, že teda převaděčství je lukrativní biznis a že převaděči jsou velice kreativní. A je tady zmíněn teďkon dva případy z poslední doby, kdy ve vozidle nebo v dodávce teda, takový tý skříňový, takže se tam našlo tedy pět Syřanů ve věku od 16 do 50 let a řídil ho 36-letý Bulhar. Pozor, opět tady je částka, kterou tihleti takzvaní uprchlíci zaplatili 6 tisíc euro za osobu. A takže je vidět, že ten trh je prostě tak nějak jako propojený, jo, když ty ceny jsou stejný. Další případ z Rakouska, tak ten se týče další dodávky a ten je ještě zajímavější v jedné věci, ke které se hned dostanu. Protože ta dodávka měla hydraulickou plošinu ze spodu, ve který tedy byli lidé, ale ne, to byl tenhle ten příklad. Ale další je z Německa, omlouvám se, z Německa, z Bavorska, kdy 18-letý Ukrajinec převážel 6 nezletilých Syřanů. Tam byla částka 3000 euro za osobu a
To se přes Slovinsko, Rakousko až do Německa. Čtyři děti byly 7leté a ty seděly tedy na zadním sedadle. 5letý a 15letý dítě byly uzavřený tedy v kufrovém nebo v kufru toho auta. To 15letý dítě, nebo to byl kluk, 15letý kluk byl tak oslaben, že mu muselo být poskytnuto, prostě musel být ošetřen těmi lékaři. Je zajímavý, že se nám tady převážejí nezletilé děti, ale teď skutečně nezletilé, bez doprovodů, a že teda ten řidič byl 18letý Ukrajinec. No, tihleti převaděči argumentují tím, že si chtějí prostě přivydělat jenom peníze, ale opět to ukazuje na tu obrovskou prorostlost té šílené korupce. Takže to jenom k tomuhle tomu. Jo, nevím, Jirko, jestli k tomu chceš něco dodat. Jinak s Jirkou jsem měl vysílat jenom hodinu. No a Jirko, ty si vydržel zase celý ty 2 hodiny, tak doufám, že jsem tě nezdržel. Máme ještě Zdržel. 9 minut. Nezdržel. Samozřejmě ten čas plyne velice rychle, takže jo, příjemně strávený, takže úplně v pohodě. Co bych tomu chtěl říct? No, je mi docela smutno, protože samozřejmě ten biznis, jo, ať je to pašeráctví, čehokoliv jiného, ať je to pašování lidí, takzvané to převádění, jo, tak prostě výnosný biznis vždycky byl a pravděpodobně i vždycky bude. Pakliže by neexistovaly cesty, jo, tak by neexistovala ani tato zločinnost. A to je docela poměrně důležitá věc, jo, protože pokud se vytváří podmínky pro to, aby různý druhy kriminality kvetly, no tak pak je něco špatně. Je něco špatně v nastavení toho systému, je špatně něco v ochraně těch hranic, je špatně něco v tom, že prostě politici nebo vůbec jako třeba policie nebo další tyhle ty věci úplně třeba nepříliš tvrdě zasahují. Jo? Stejně tak jako soudy neudělují jako vysoký tresty za tohleto. Jo? Přitom, jak říkáš, jo? Prostě podílí se na smrti lidí. Jo? Někde, v nějaký dodávce, někde po cestě, jo? V nelidských podmínkách převáží ty lidi. A notabene ještě jim vezmou tolik peněz, že kdyby v vozovkách letěli letadlem, tak to mají daleko levnější v první třídě. A to je jako docela dost velký problém. A myslím si, že jako řešit se to asi pravděpodobně dá, ale není úplně až tak vůle tohle to řešit. Jo, takže Mě by jenom zajímalo, kde jsou humanitární organizace teda a kde je takovej člověk v tísni, když je tak strašně humanitární a proč se teda jako v tomhle tom směru neangažuje, myslím tím, aby nedocházelo k těm nelegálním přechodům hranic a aby tedy neumírali lidé, jo, mezi náma. Člověk v tísni a tedy v tísni rozhodně není, ale pokud by měli pomáhat nebo se chlubí tím, že pomáhají lidem v tísni, tak nechápu, proč tu máme to, co tady máme. Jirko, no, tak no? člověk v tísni jako takovej, tak samozřejmě nebude v žádný finanční ztrátě, jo? Oni opravdu, jakoby ty, kteří tam o ničem rozhodují, ty, kteří tam jakoby působí, tak rozhodně v tísni nejsou. Minimálně ne tý finanční, teda, aby jsme si nalili jakoby poháru
čistého vína a je to prostě jenom jakoby ukazatel toho, jestli je ta neziskovka opravdu tak dobrá, opravdu dělá tu svoji práci, kterou dělat má. Já tomu moc nevěřím, protože když by chtěl někdo vysloveně pomoci těm lidem, já nehovořím o těch, kteří utíkají před válkou, ale hovořím klasicky o ekonomických migrantech, jo? O těch takzvaných klimatických migrantech a dalších tisíce podkategorií, který vymýšlejí, jo? Že někdo utíká pro svoji sexuální orientaci, tamhle ten utíká, protože nemá ruku, tamhle ten utíká, protože vyznává nějaký vlastní náboženství, tamhle ten utíká, jo, prostě vždycky ten důvod k útěku se vždycky nějakým způsobem najde, jo, zabalí se do něčeho takzvaně, aby to vypadalo jako, že ten útěk je opravdu oprávněný. Ale na druhou stranu je potřeba si říct, že tyhle ty neziskovky by měly především fungovat tam. Jo? Ne hasit požár, ne jim dávat do ruky zápalku, aby ten požár udělali. Ale naopak jít tam, do té lokality, kde těm lidem můžou pomoci. Ano. A míra fantazie samozřejmě neexistuje. Neklade se. Peníze mají, jsou to neziskovky, který mají příjem v řádech desítek milionů, stovek milionů, dokonce miliardy třeba. Jo? Takže můžou úplně krásně fungovat. Takže já nevidím jediný důvod, proč čekat tady, proč čekat někde na hranici Evropské unie a pomáhat jim nasedávat v podstatě do nějakých kamionů, různých pašeráků a v podstatě posílat jakoby část těch lidí na smrt, další část lidí posílají do absolutní nejistoty, jo, a zbytek v podstatě jakoby provedou někam, kde ti lidé nejsou doma. Oni prostě pocházejí úplně odinut, jo, a pokud by jako tady chtěli zůstat, tak by se museli integrovat, museli by začít fungovat v systému, ale prostě takhle to jednoduchý není. Tak jak si někdo představuje, že zbalí, já nevím, třeba nějakou zemi v Africe, přestěhuje ji do Evropy a řekne, tak tady jste a žijte. Jo, samozřejmě, že to prostě nejde, protože ti lidé prostě mají úplně pochází z jiného prostředí, z jiné kultury, nejsou absolutně zvyklí na naše tradice a v podstatě nejsou ani moc zvědaví na naši kulturu. Jo, oni tohleto nehledají tady v Evropě. Já jsem neslyšel o jediném utečencovi z Afriky, který by chtěl poznávat jakoby evropskou kulturu, že utek právě z Afriky z důvodu toho, že tam nemá kulturní vyžití, tak jako tady. To takovýhle asi migranty bych znal, ale neznám opravdu ty migranty, kteří by řekli, nám ta kultura tam nějaká jako chybí a vy máte takovou hezkou a já bych chtěl právě v té Evropě žít, protože tady máte krásný kostely, jo, a tak dále, to prostě takhle samozřejmě není, jo. Ukažte mi jednoho jediného takového migranta, který migroval z důvodu tohohle, třeba, no, třeba, jo, ale jak říkám, tohle je prostě systémový problém. A tenhle ten problém se musí řešit absolutně systémově a od zhora, ne od spoda. Protože i ten poslední jakoby terénní pracovník toho člověka v tísni, tak v podstatě je jakoby pěšák. Jo? Stejně jako třeba poslední generace. Jo? Ty poslední bytomci, který se tam lepí na ten asfalt, tak to jsou vlastně jakoby oběti. Jo? To hledání toho problému, tak musí začít opravdu nahoře, ne dole u těch obětí, který zmanipulovali k tomu, aby se přilepili na asfalt. Je to tak, jak říkáš. Jirko, čas vysílání se nám úplně naplnil, ale úplně. Uteklo to s tebou jako voda. Já ti moc krát děkuju za to, že jsi si udělal tedy čas na dnešní vysílání. Vážení a milí posluchači, ode mě je to taky ze studia Berlín Svobodného rádia pro dnešek vše a já se s vámi budu těšit ve středu opět při pravidelných zprávách Geopolitan. Naslyšenou. Jirko?
Jo, já ti taky děkuji za pozvání, samozřejmě a zdravím všechny naše posluchači a věřím, že to všechno jenom dobře dopadne. Díky. Určitě ano. Mějte se hezky. Dobrou noc.